Hele. A pro srovnání s Marfušou, jeden z nejmenších druhů výrů je výr africký. Samice 700 gramů, samec 600 a velikost je tady srovnatelný spíše s naším puštíkem obecným než s výrem velkým. Výr africký, jak už název napovídá, obývá celou střední a jižní Afriku a v zásadě se s ním můžete setkat i na jihu arabského poloostrova. Sire, hop, sire. Potravu opět uměrná podle velikosti, hlodavci, plazy, obojživelníci, hmyz, zkrátka opět vše, co zmůže. Obecně k sovám. Sovy se od dravců liší samozřejmě tím, že loví v noci, zatímco dravci loví ve dne. To jim napomáhají jejich oči, které jsou namířené přímo dopředu a jsou velice citlivé na světlo. K orientaci v noci sově tady stačí i zbytkové světlo z měsíce či hvězd.